Ahoj, vítejte na fdrive.cz portálu o elektromobilech, hybridech a budoucnosti dopravy. Tohle za mnou je jeden z nejočekávanějších elektromobilů poslední doby. První novodobá elektrická škodovka Citygo eIV. Je to auto, které spadá do nové řady IV, do které zařazuje škodovka svoje elektromobily a hybridy a spadá tam třeba také nový hybridní Superb. Tohle auto je zároveň také nejprodávanějším elektrickým autem letošního roku. Ano, už to víme teď. Tohle auta se prodalo více než 1000 kusů. První objednávky začnou chodit zákazníkům v následujících dnech a týdnech. A jenom pro srovnání, 1000 kusů je více, než kolik se prodalo všech elektromobilů všech značek za celý rok 2019. To znamená, že tohle auta se prodá více než všech elektromobilů v loňském roce. Takže i proto je tohoto auto důležité. Stojí 450 000 korun, což je mnohem více než spalovací Citygo. A v dnešním testu si ukážeme, jak daleko najede na jedno nabití, jakou má spotřebu, jak se s ním jezdí a jestli se dokáže ospravedlnit vyšší cenu a jaké musíte mít důvody, abyste si elektrické Citygo oproti tomu spalovacímu třeba koupili. Začínáme. První čistě elektrická škodovka je samozřejmě dvojčetem Volkswagenu e-up s větší baterií, ze kterého vychází. A nejen to, jde prakticky o totožná auta. Od spalovací verze poznáte elektrické Citygo jinou přední maskou, která je částečně zaslepená, protože není potřeba takové chlazení motoru. Odlišností jsou také kola a pak už jen označení IV na zádi. Jinak je to běžné Citygo po faceliftu. Citygo je jako elektromobil nabízen pouze v pětidveřové verzi a v jedné výbavové verzi. Díky baterii s kapacitou 36,8 kWh má mít dle automobilky dojezd až 250 km na jedno nabití. Díky elektromotoru z 80 koní jde pak o nejživější Citygo vůbec. Interiér je samozřejmě pouze základní, bohužel mu vládnou pouze tvrdé plasty, v celém interiéru nenajdete žádný měkčený plast a v případě elektrického Citygo tady máme alespoň takovýto zajímavý dekor před spolujezdcem, vypadá to docela pěkně. Musím pochválit sedadla, která jsou relativně pohodlná na krátké vzdálenosti, nemám s nimi žádný problém a poskytují překvapivě i docela dobré boční vedení. A před řidičem máme obyčejné analogové přístroje, nečekejte žádný digitální rychloměr. Místo ukazatele paliva tady máme stav baterie a na levé straně je potom výkonoměr, který vám ukazuje, kolik výkonu aktuálně dáváte a případně vám tam ukazuje i rekuperaci. Bohužel v případě rekuperace se příliš nedozvíte, jaká silná rekuperace vlastně momentálně je dostupná vzhledem k teplotě nebo kapacitě baterie, prostě to musíte vyzkoušet. Uprostřed máme potom automatickou klimatizaci, což se rozhodně hodí a tady musím hodně pochválit topení v zimních měsících. Během zhruba 30 minut auto hodně vtopí a během jedné až dvou minut je auto vytopené, jak je malé, takže tohoto je naprosto super. Bohužel samozřejmě vzhledem k ceně tady není čerpadlo tepelné, ale tady odporová klasická spirála tepelná, to znamená, ten dojezd to hodně snižuje. Pokud byste si chtěli udělat představu, o kolik snižuje topení v zimě dojezd, tak já to tady můžu názorně vyzkoušet. A pokud si tady dám topení na 20 stupňů, tak mi oproti vypnutému topení spadnul dojezd o 12 km. V případě topení na 22 stupňů, tak mi spadnul o 15 km, takže vidíte, že to není zas tak hrozné a to topení vůbec u elektromobilu není v zimě žádný problém. Co se týče výbavy, tak elektromobil Citygo eIV můžete mít pouze v jedné jediné výbavě Style a prakticky si sem nemůžete dát žádnou doplňkovou výbavu. Zároveň to znamená, že máte Citygo v úplně plné palbě, v té nejlepší výbavě, kterou si můžete vůbec přát. A máme zde například vyhřívané přední, zadní okno, tu klimatizaci už jsem zmiňoval, máme tady aktivní řízení v pruzích, včetně zásahu volantem, máme tady tempomat, což se samozřejmě hodí, je tady dešťový senzor a takovéhle věcičky, které se už určitě v těch autech objevují, ale u takto levného auta byste úplně nečekali, tady jsou, což je rozhodně dobře, včetně například zadního parkovacího asistentu. Bohužel, ale máte stále klíček, který musíte točit, takže když přijdete do auta, tak musíte otočit klíčkem a zařadit klasicky na klasické páce, která zde zůstala ještě spalovací verze, což je trošku škoda, mohlo by to být řešeno trošku jednodušeji, vzhledem k tomu, že jsme v elektromobilu.
No a co je hodně zajímavé, tak je, že tady chybí infotainment. To je asi jediná větší výtka, kterou bych interiéru měl, protože tady u auta za 450 tisíc korun už bych si představoval, že by tady měla být nějaká větší obrazovka, kde bych měl navigaci a všechno, co by mi usnadňovalo život. A tady nic takového není, je tady pouze malý displej, ještě k tomu nedotykový, který se ovládá pomocí tlačítek na spodní straně. No ale Škodovka tento nedostatek vyřešila šalomounsky a je tady tento držák na váš mobilní telefon, kde si můžete dokonce protáhnout také kabel na nabíjení vašeho telefonu a váš telefon potom slouží jako náhrada infotainmentu. Stačí spustit aplikaci Move & Fun od Škodovky, ta se propojí přes Bluetooth s vaším infotainmentem nebo s autem a potom můžete skrz telefon ovládat úplně všechno tak, jako byste měli plnohodnotný infotainment. Rádio, máme tady tam navigaci, navigace dokonce vyhledává nabíjecí stanice a dokonce vám ukazuje aktuální dojezd. Do telefonu se vám přenáší aktuální jízdní data, můžete se dívat na spotřebu, průměrnou rychlost, vaše skóre, zelenosti. Zde bych měl pouze výtku, že zde máme pozůstatek spalovacích aut a máme zde stále litry na 100 km místo kWh, takže mi to ukazuje, že mám spotřebu 12 litrů na 100 km, to by mě asi vůbec nepotěšilo. A jsou tam další věci a hlavně lze skrze to i nastavovat auto, nastavovat nabíjení, nastavovat zvuk, nastavovat vyhřátí auta, odjezdy a tak podobně, takže aplikace Move & Fun je vlastně taková náhrada infotainmentu. Je to poměrně zajímavé řešení, i když ta aplikace by mohla vypadat trošku lépe, určitě tam jsou rezervy, které by mohla Škodovka trošku dohonit. Dobrou zprávou je, že součástí výbavy Citygo AIV je také vestavěná datová konektivita. Díky tomu můžete využívat také aplikaci Škoda Connect. Ta je elegantní, dobře funkční a díky ní si můžete třeba na dálku zkontrolovat, jestli máte auto zamknuté, případně jestli máte dostatečný dojezd. Můžete se dívat také na data, průměrnou spotřebu, průměrnou rychlost, dělat si z toho statistiky, což je velice pěkné. Pokud jste náhodou zapomněli, kde auto je, tak si můžete zobrazit jeho poslední polohu, no a také si můžete sledovat nabíjení baterie. Bohužel to trošku musím vytknout, se tady neukazují žádné technické podrobnosti, pouze jestli máte, jaký máte dojezd a kolik máte procent, nic více nedozvíte, takže se nedozvíte, jak rychle se vám to auto nabíjí, což je trošku škoda, ale naopak velmi pozitivní je možnost si na dálku vyhřát nebo vychladit auto, včetně zadání plánu nabíjení a plánu také vyhřívání nebo chlazení, což se může rozhodně hodit. Místa na zadních sedačkách samozřejmě není na rozdávání, je to malé městské auto, ale i já se svými 185 cm si za sebe sednu relativně pohodlně a nemám problém ani s koleny, ani s hlavou a podlaha není kvůli baterce nijak zvýšená, takže ani nohy nemám úbrady, takže za mě celkem v pohodě. Jediné, co bych tady vytknul, je sklo nebo okno, které se nedá stahovat, je tady pouze obyčejné vyklápění, což samozřejmě v letních měsících není úplně příjemné, ale máme zde automatickou klimatizaci, takže to zas tak vadit nemusí. Citygo nebylo vyvíjené od začátku jako čistý elektromobil, takže pod přední kapotou nemáme úložný prostor jako u jiných některých elektromobilů, ale je tam motor. Ten má 80 koní, 62 kW a je to tedy zdaleka nejvýkonnější varianta ze všech modelů Citygo, včetně spalovacích. A je tady vidět i palubní nabíječka, která má výkon 7,2 kW a samozřejmě klasická 12V baterie, která napájí palubní systémy. Co se týče trakční baterie, ze které čerpá elektromobil energii, když jede, tak ta je uložená v podlaze a má kapacitu 36 kWh, z toho 32,3 jsou využitelných. Elektrické Citygo je naprosto ideální auto do města a tam funguje elektromobil výborně a Citygo je se elektrickým motorem rozhodně daleko příjemnější než jeho spalovací sourozenci. Má vyšší výkon, je hbitější a samozřejmě je krásně tiché a, jak už jsem říkal, velmi mrštné. Takže
to je za mě super. Jízda s těmi 16-palcovými koly je samozřejmě trošku tvrdší, ale není to nic nepohodlné. A co se dynamiky týče, 62 kW, takže pěkně to s váma trošku zacvičí, vzhledem k tomu, že to je malé, lehké autíčko, ale nečekejte žádnou městskou raketu jako BMW i3, ale stále do nějakých 70 km za hodinu opravdu to má zajímavý odpych. Bohužel vás limituje přední náhon, protože pokud stačí být jenom trochu mokro nebo vlhko, tak se přední kola protočí a to zrychlování potom není takové, jako by mohlo být, což je trošku škoda. Pochválit musím rekuperaci. V případě, že si dáte řadící páku do polohy B, tak je zapnutá maximální rekuperace, která je dovolená a v podstatě až do nějakých zhruba 15 km za hodinu to auto pěkně docela hodně zpomaluje a až poté musíte zmáčknout brzdu. Jinak v režimu D si můžete volit mezi třemi úrovněmi rekuperace podle toho, jak vám to vyhovuje. A pokud byste si chtěli poslechnout, jak elektrické Citygo zní, tak takhle. Krásný, tichý přednes, vůbec vás neobtěžuje žádným hlukem a zvuk elektromotorů proniká do interiéru opravdu hodně minimálně, takže za mě super. Co se týče dálnice, tak tam Citygo úplně určené není, každopádně to samozřejmě určuje také jeho název, ale těch 130 km za hodinu my jsme to testovali a podle GPS je to 129 km za hodinu maximální rychlost. Ta spotřeba kolem 20 to k tomu ale úplně nesvádí. Kromě standardního režimu jsou k dispozici také dva šetřící režimy, které mírně prodlouží dojezd za cenu nižšího výkonu a komfortu. Režim E sníží výkon elektromotoru na 50 kW a režim E plus pak pouze na 40 kW a vypne klimatizaci a odezva na plynový pedál je u něj gumovější. Ani v tomto režimu však není auto líné. Pokud ale vypnete klimatizaci v normálním režimu, můžete pomocí E plus uspořit jen jednotky kilometrů, takže je celkem zbytečné ho používat, pokud nejste v nejvyšší nouzi. Já osobně jsem celou dobu jezdil na standardní režim a tyto dva úsporné režimy vůbec nepoužíval. Dojezd je určitě to, co vás nejvíc zajímá a tady mě Škoda Citygo EiV docela překvapila. Reálná městská spotřeba, což je to, kde bude jezdit Škodovka převážnou dobu svého času, činí kolem 12 až 13 kWh na 100 km. To jednoduchým přepočtem znamená zhruba nějakých 250 km reálného dojezdu a teďka podotýkám v zimě, to znamená, že v létě mírnou nohou byste se mohli dostat klidně i na 270 km opravdu pohodlného dojezdu v případě městského provozu. Což za mě je naprosto dostatečná hodnota vzhledem k tomu, že každý den průměrně dojíždíte 10, 20, 30 km, tak klidně můžete se Citygem EiV jezdit příměstským a městským provozem celý týden a potom ho třeba na konci týdne jenom nabít na další týden. Takže za to si myslím, zaslouží Škodovka pochvalu a klidně tohoto může sloužit jako velmi dobré druhé auto do rodiny a jako výborný městský elektromobil, ten dojezd je opravdu fajn. Pokud vyjedete na dálnici, kam opravdu Citygo EiV určené není, ale samozřejmě se jí nebojí, tak čím rychleji jede, tak tím ta spotřeba je dramaticky vyšší. Při 130 km rychlosti tachometrové je tak potom spotřeba při topení kolem 20 kWh na 100 km, což v překladu znamená dojezd kolem zhruba nějakých 150 km, takže pokud pojedete z Prahy do Brna, tak budete muset po cestě nabít. A když jsme u toho nabíjení, tak si pojďme říci, jak dlouho se Citygo EiV nabíjí, protože na tom není vůbec špatně. Primární způsob, jak takovéto auto budete nabíjet, je doma, v práci, prostě z domácí klasické zásuvky. A k tomu účelu dává Škodovka dlouhý 5-metrový kabel právě pro nabíjení z obyčejné domácí zásuvky. Z 0 do 100% se v takovémhle případě auto nabije za 16 hodin, což ale samozřejmě skoro nikdy dělat nebudete. A pokud večer přijedete domů s půlkou baterky, tak do rána se vám za těch 8 hodin vždycky doplna nabije a ráno můžete odjíždět s vyhřátým a plně nabitým autem. Pokud chcete nabít trošku rychleji, třeba z veřejných pomalých nabíjecích stanic ACčkových, tak můžete využít tento kabel typ 2, který najdete úplně všude a samozřejmě Škodovka ho dává ke svému autu. A z tohoto kabelu nebo z těchto nabíjecích stanic se díky 7,2 kW nabíječce palubní nabije auto za zhruba 5 hodin.
opět z nuly na 100%. To znamená, že běžně třeba za 2-3 hodinky, pokud nejste úplně vybitý, můžete nabít auto třeba u obchodního centra. Takže se Citygem a AIV se dá dobře fungovat i v případě, že nemáte možnost nabíjet doma, tak si ho jednou za čas nabijete třeba u obchodního centra. Pokud ale potřebujete nabít opravdu rychle, tak samozřejmě Citygo podporuje také rychlo nabíjení stejnosměrným proudem standardem CCS. A s tím, že maximální výkon je oproti jiným dražším autům bohužel trochu omezen na 40 kW a tímto výkonem se auto nabije zhruba za 40 minut, opět z nuly do stovky, takže běžně budete nabíjet spíše několik málo desítek minut a máte opět auto nabité na zhruba 200 km, což není vůbec špatné. A praxe? Nás zajímalo, jaká rychlost při rychlonabíjení je v praxi, když takhle přijedete k obchodu v zimě, píšete auto do nabíječky a jakou reálnou nabíjecí rychlost Citygo AIV dokáže využít. No a bohužel, realita je o dost horší než ta teorie. Na těch 40 kW se dostanete asi pouze v případě, že má baterie ideální teplotu. My když jsme auto připojili při 35%, tak hlásilo nabíjecí výkon 26 kW a už po zhruba 5 minutách tam máme pořád 25 kW a nabíjecí výkon se nijak nezvedá, i když se baterie ohřívá, takže tady je vidět, že ten reálný nabíjecí výkon, když takto přijedete si jenom rychle nabít, bude výrazně nižší a do 100% to klidně může trvat i hodinu a půl. A to už není úplně krátká doba. Takže toto bude slabina Škody Citygo AIV rychlo nabíjení. Pojďme ale na ekonomiku provozu. Elektrické Citygo stojí 450 tisíc korun, což není vůbec málo. Tohle je nejdražší spalovací Citygo, které si můžete koupit, jmenuje se edice Monte Carlo a pokud si do něj dáte veškerou příplatkovou výbavu, kterou naleznete v elektrickém Citygu, tak vás vyjde na 350 tisíc korun, tedy rozdíl 100 tisíc korun. Ale potom zase u elektrického Citygo hodně šetříte. Musíte vzít do úvahy, že v případě třeba čerpání energie, pokud čerpáte energii za 3 koruny za kWh, tak se dostanete průměrně na 50 haléřů na kilometr. U spalovacího Citygo jste na koruně a půl. To znamená, že byste čistou matematikou museli ujet 100 000 km elektrickým Citygem, aby se vám rozdíl vrátil. Ale také musíte vzít do úvahy, že servis elektrického auta je výrazně levnější. Nemusíte tady třeba měnit olej, který se u spalovací verze musí měnit každých 15 000 km. To znamená, že už jste na rozdíl třeba jenom 70 000 korun. Za těch 10 let provozu ušetříte také za dálniční známku, kterou elektrické auto nepotřebuje. No a pokud jezdíte v Praze a potřebujete v ní parkovat na modrých nebo fialových zónách, tak za těch 10 let ušetříte desítky tisíc korun na parkovacích kartách. No a potom už se ten rozdíl opravdu hodně stírá. No a pokud třeba čerpáte energii ještě levněji, nebo máte domek se solárními panely, tak už od několika málo let můžete s elektrickým autem šetřit. Jde tedy jenom opravdu o to, jak auto využíváte, kam jezdíte a jak a za kolik čerpáte energii. A vůbec není vyloučeno, že elektrické Citygo pro vás může být nakonec mnohem výhodnější a levnější než spalovací verze. Tak si to shrňme. První elektrická škodovka je sympatické, hbité městské autíčko, pro které se perfektně hodí elektrický pohon. Jezdí svižně a své okolí neobtěžuje hlukem ani smradem. V praxi mě překvapil dojezd. Ve městě se i v zimě stopením dá pohodlně dojet 230 km daleko v případě městského provozu. Vhod přijde i dálkové ovládání skrze mobilní aplikaci, díky kterému si můžete auto třeba vytopit a na dálku odemknout. Zatímco rychlost palubní nabíječky je v pořádku, zklamáním pro mě byla nízká reálná rychlost rychlonabíjení. 25 až 30 kW je prostě málo. Také zamrzí absence pořádného infotainmentu. Za tuhle cenu už by se slušelo mít něco víc než jen držák na telefon. A to otáčení klíčkem, to si taky mohli odpustit. Celkově je ale Citygo AIV povedenou elektrickou premiérou od Škodovky a velmi povedeným elektrickým modelem, zejména do města. Pokud přežijete spartánský interiér vzhledem k ceně a také nepotřebujete příliš rychle nabíjet, tak bude Citygo AIV dobrou volbou. A samozřejmě si můžete spočítat, jestli vám ekonomicky elektromobil vychází, případně si ho můžete pořídit pouze, pokud nechcete otravovat svoje okolí hlukem a smradem, který vychází ze spalovacích aut.
A to je jeden z důvodů, proč si třeba také Citygo AIV pořídit. Jinak tohle to je první premiéra, první vlaštovka elektrické budoucnosti od Škodovky a já už se teďka těším na novou elektrickou premiéru v podobě SUVčka, kterou nám ukáže Škodovka už na jaře a já se na ní hodně těším. Zatím tedy Citygo AIV, první vlaštovka, velice se povedla.